Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na již čtvrtém ročníku konference Škola ve firmě, firma ve škole. Letos poprvé se scházíme zde, v překrásném centru, školícím centru slováckých strojíren. To centrum se zrodilo díky spolupráci. Spolupráci soukromé firmy, kraje, školy. Zrodilo se také díky vizi. Vizi podnikatele, který podle mého názoru dává skutečnou náplň pojmu společná odpovědnost firem. Prosím, využijte v rámci programu možnosti prohlédnout si toto školící centrum. Jak máte uvedeno v programu, bude to možné v polední pauze, ale navíc jsme doplnili i možnost prohlédnout si centrum i odpoledne po skončení. A zkuste si pak odpovědět na otázku, zda vytváření takovýchto prostředí s takovýmto špičkovým vybavením není jednou z odpovědí na téma a na otázku, kterou si budeme dneska celý den klást, a to je, jak přilákat mladé lidi ke studiu technických oborů. Dovolte mi připomenout témata předchozích ročníků této konference. V roce 2007 se téma zaměřovalo na partnerství a perspektivy spolupráce odborných škol a podniků. V roce 2008 jsme řešili nedostatek kvalifikované pracovní síly na trhu práce a hledání způsobů řešení. Tehdy zaznívaly hlasy v začínající krizi, že krize sama vyřeší nedostatek technických pracovníků. Zdá se, že když se zde po dalších dvou letech scházíme a znovu toto téma řešíme, že tomu nedošlo. V roce 2010 bylo téma odborné vzdělávání, vize, trendy a budoucnost. Tématem letošní konference je tedy současnost a budoucnost technického vzdělávání. Vyslechneme vystoupení v plénu, a to od zástupců krajské samosprávy, ministerstev, významných zaměstnavatelů, vysoké školy. Následně budeme moci diskutovat ve čtyřech sekcích. Prosím, buďte otevření názorům druhých, ale buďte kritičtí. Jsme v kraji, kde se narodil Jan Amos Komenský, a ten pravě, ne ze souhlasu, ale s pochybností se rodí pokrok. Zkuste přemýšlet nad mostem, který zde organizátoři zkusili vystavět. Most, který začíná už v mateřských školách a přes střední základní školy, střední školy a vysoké školy se plene až do praxe. Co všechno je na této cestě potřeba udělat, aby jsme na základní téma budoucnost technického vzdělávání našli pozitivní odpověď. Po práci v sekcích se sejdeme znovu zde. Pokusíme se sformulovat memorandum, které by mělo být kompilátem výsledku diskuze v jednotlivých sekcích, aby ty závěry z diskuzí nezůstaly jenom v hlavách nás, účastníků jednotlivých sekcí. Pevně věřím, že přínosem pro vás bude nejenom toto memorandum, ale důležitá bude i ta výměna nápadů, inspirací, zkušeností. Řečeno opět s Komenským, uvidíš-li někde věci lepší, pravdivější a užitečnější, proč bys je rád nevyměnil za své, které nejsou tak hodnotné. Vážené dámy, vážení pánové, z jednání konference se z pracovních důvodů na poslední chvíli musel odmluvit pan premiér Petr Nečas. Pan předseda vlády se zúčastnil dvou ze tří předchozích ročníků, je příznivcem této konference a převzal i záštitu nad tímto čtvrtým ročníkem. Dále se bohužel z pracovních důvodů musel omluvit pan Dušan Čaplovič, ministr školství, vědy, výzkumu a sportu Slovenské republiky. Pan ministr v červnu navštívil toto školící centrum a chtěl se konference zúčastnit, ale pracovní vytížení mu to nedovolilo. Nicméně informace ze Slovenské republiky v programu uslyšíme. Omlouvá se rovněž pan Petr Fiala, ministr školství, mládeže a tělovýchovy České republiky, který převzal na konferenci záštitu. Dámy a pánové, dovolte mi,
abych přivítal a představil hosty, kteří přednesou příspěvky v dopolední části programu. Rád bych přivítal pana doktora Stanislava Mišáka, hejtmana Zlínského kraje. Dále chci přivítat statutárního náměstka hejtmana Zlínského kraje, pana Libora Lukáše. Dále chci přivítat radního pro oblast školství, mládeže a sportu Zlínského kraje, magistra Josefa Slováka. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy České republiky zastupuje inženýr bakalář Petr Banner, vedoucí oddělení středního vzdělávání. Chci přivítat vzácného hosta ze zahraničí, zástupce sekce regionálního školství, obor středních škol a jazykových škol Ministerstva školství, vědy, výzkumu a sportu Slovenské republiky, pana inženýra Františka Priesla. Na domácí půdě si dovoluji přivítat generálního ředitele slováckých strojíren akciové společnosti Uherský Brod, pana inženýra Jiřího Rosenfelda. Rovněž bych chtěl přivítat jednatele společnosti Baron Continental, inženýra Libora Lázničku. Dalším hostem, který přednese příspěvek do polední části, je ředitel akciové společnosti Prefa Kompozity Brno, inženýr Miloš Filip. Inženýr Ladislav Mihalovič zastupuje Českou manažerskou asociaci. A dále bych chtěl představit děkana Fakulty strojního inženýrství Vysokého učení technického v Brně, profesora Miroslava Doukovce.